Hello, Mr. Niedermeyer. First, I want to thank you very much for joining me, and I would like to ask you a few questions. Well, I can't start without mentioning this year's pandemic crisis. It was a strange year for everybody. How did it affect you personally? How was it been like working during this pandemic for you? So first of all, thanks for talking to me. You know that I am a big fan of librarians and events that we you know. Do. So it's my great pleasure to talk to you. Even I must say that the online world that we are living in is something different than meeting person to person, but that's life. Obviously, the change is big. And it affects everyone, not only me. It affects our family because our kids are just attending the schools. And overall, the atmosphere in society has impact on all of us. Obviously, the countries where the government's shown more skills and more and create more confidence in dealing with the crisis probably are not suffering with such a dense social atmosphere as we are seeing. Concerning the European Parliament, I guess we can be proud that it took us just basically a few days, even not a few weeks, to prepare everything for online work. And I guess this was a very wise decision to prepare a really very robust system that allows us to use different platforms for different kinds of meetings. So we can host meetings, online meetings with hundreds of participants, as well as we have a light software versions for small meeting that you can on demand use even for just a preparation of a group of MPs and things like that. So this is fantastic. Someone even said that there is not another institution in the world globally that would be hosting so many online meetings during last pandemic. So I guess we can be proud about it. We are also able to keep all the functions. So since late spring, the voting procedures were developed such a way that we can conduct even very complicated voting very transparent way. So formally speaking, there is, I would say, nothing that we can't do compared to normal work, but obviously not meeting people, not having informal debates. Mm-hmm. For me, not working with my team, part of which is mm-hmm. in Brussels, and we are even not meeting each other very frequently in Prague, given the pandemic situation, it is the different. So I must say that it's not equal, but legally speaking, formally speaking, we are in full strength and whatever must be done is done. Okay, that's great. Well, unfortunately, this pandemic crisis will bring huge consequences. So the recovery package will play a key role in the EU recovery. What do you think the priority should be of this package? I guess the first we must understand that we should not try to restore economy of past. It would be a big mistake really to focus on trying to restore the economy at the beginning of this millennium. We should use the changes to make economy more modern. That's why there is such a strong accent on using money wisely for protecting environment, protecting our planet. Improving the digitalization of the economy, digitalization of public service, digitalization of schools, or even increasing the resilience of European economy. Because I guess this is this pandemic is a warning signal. This is warning us about the events that can happen in the future. Some of them can be even more serious, I must say. And this pandemic shows that we are not ready. At the same time, it's a great opportunity. If we, for example, see how countries like Taiwan, like South Korea are dealing with pandemic, given their experience with SARS epidemic, we can see that they are much more better prepared and the costs for society, the damages are much more limited. So we should use it to better. Obviously, it's very unfortunate. It's very painful. We are losing hundreds, thousands, millions of lives. We are obviously losing the economic strength. People are losing the jobs, are losing the purchasing power. The living standard will be affected. But we should try to minimize the damage and use the opportunity to make some things much better for future.
Okay, and as you said about the new modern economy, I will try to change the subject to libraries a bit. Where do you see libraries to fit in this modern economy? Is there where could library be most effective in contributing the EU priorities over the coming years? I guess one of the opportunity is really to look at our education system from the point of view of pandemia. A few months ago, I flagged among my colleagues in Brussels the proposal to develop something like e-schooling EU 1.0, meaning the school education that will be not only more prepared for events like this. We are talking exactly at the days when it's very likely that more broader lockdown of the schools will happen in our country, but also use much more another technological challenges like promote the e-learning, promote the teamwork of students. And I guess from that point of view, the libraries are providing a wonderful platform. First of all, these are knowledge centers, not only for, I would say, a little bit old-fashioned written books, but also with computer databases and so on. And this could be also a great meeting point for people that want to, for students that want to work together on the project. At the same time, if the lockdown of schools would appear, we should not close the eyes behind the fact that there are thousands and thousands of students that don't have all the equipment or the conditions at home to do e-schooling. And obviously, if we would be able to keep library open, they can use the libraries for doing their homeworks and participate. So I guess this is one of these opportunities. And I don't want to say that we want to get ready for full online education in the future, because that social contacts, social skills that are developing in normal schools are absolutely essential. But we should be ready for future challenges and make this kind of work of the students absolutely normal. I'm quite sure that a huge fraction of current students, when they will apply for the first job, they will do online interview. They will not travel across the country to meet their potential employer. They will do things online. I'm sure that many of them, a huge percentage, will be forced to do the team project, because we are living in such a complex society that most of the things cannot be done just by one person, but by cooperation. And these are all the skills that we should promote in the schools, and also promote working together, like e-learning or teamwork outside of the schools. And here I guess library can play a very important role. Yeah, that's very nice to listen to. I, as you mentioned, the digital environment and education, I know you are a big fan of libraries, and you support our initiatives, and you are also involved in a non-profit organization supporting education, such as the Open Society Fund or the Code Dojo initiative. Why did you decide to get involved? What does it bring it to you personally? First of all, this is one of the projects that I am most proud of, because for us it was kind of testing thing a few years ago when I have got in touch with Code Dojo, and I was just amazed about this platform that is putting together tens of thousands of kids in 100 countries. So it's a fantastic project. And we said with my colleagues that we can try to launch it in the Czech Republic as the project that will not depend on kind of sponsorship or grants from the government, but it will be entirely based on the initiative of people in their free time. And as you remember, since beginning we teamed up immediately with the libraries, because for this project we need people that will devote their time and their energy. We need a space where people can meet, and we need the kids. And libraries, together with the schools, were our first option, and I would say preferred option, because we learned relatively early that to get to the schools, it's quite a demanding, because you need really support of people at schools. They will have to make some decisions that are not quite usual, but libraries were very open for that.
And I'm very proud of that, that one of the most established coder dojos in the Czech Republic are linked to libraries. Yeah, we are happy to cooperate in this project and bring it to Czech kids in libraries. I would also add that what's fantastic on Coder Dojo compared to my vision of kind of e-schooling is that in schools people should get the basic digital skills, and because of curriculum vitae of schools is so extensive, obviously we must focus on I don't want to say the minimum, but kind of essential requirements. But what is fantastic about Coder Dojo, and I'm always trying to attend the meeting of the people that have the clubs, and also from time to time seeing the kids, that they are developing in very early stage real and serious programming skills. And this is something that will be on huge demand in economy for future. I guess now no one who doesn't have that basic IT skills, being able to work online, being able to work with basic software, he's, I would say, almost excluded from a big part of the labor market. But there is a huge labor market that demands high level of IT skills, because IT skills are now everywhere. Maybe it would be surprised for some of you, but IT is now a main issue in automotive sector, because car manufacturers know how to build the cars, how to make a design, how to put the powertrain, how to make seats, cars, and everything. But what they are struggling mostly is to make a really good, effective, and cheap software. And we can see that companies that are doing extremely well in this field, like Tesla, they have huge advantage over the others. And what we can see in Europe is that, first of all, we lost the time, so we start too late, and now we are facing the shortage of the skills. So I have no doubts that participating in Coder Dojo or in other projects, because there are many across the Europe and even across the Czech Republic, will make a great contribution to choices that people can make, how to find their job and their place on the labor market. Yeah, we know that the digital skills are a big topic of European Commission, and probably that's the field that where libraries could be very helpful. Sometimes could be a problem with the modern new equipment in Czech libraries. But step by step, we work on it. A little bit of problem in Europe in this area is that education is entirely a matter of member states. This is a matter of subsidiarity. But I guess it's up to us European politicians to come with bright new ideas, and also to provide and support the exchange of the best practice. And also I'm trying to always look if there is not possibility to include, for example, expenditures on mm-hmm. improve of IT equipment in member states into EU budgeting, and I will see how successful I will be. But I guess it should play the role even in that crisis budget that we were able mm-hmm. to put together. Okay, thank you very much. Teď teda začnu v češtině, změna v češtině. Tady jsem chtěla přejít opět, protože ta pandemie je prostě aktuální, pořád, neustále. Takže jsem trošku přikročím k tomu tématu ekonomickému. Teda obnova ekonomiky teď bude hlavním tématem. A chtěla jsem jenom říct, že knihovny také budou čelit vlastně snižování rozpočtů už teď a v příštích letech zcela určitě, a bude to na ně mít velký dopad. A to říkám v té souvislosti, protože teď aktuálně vlastně jsme se dozvěděli, že probíhá zkrácené připomínkové řízení k rozdělování evropských fondů pro příští programové období. A z toho dokumentu vyplývá, že v příštích 7 letech dojde k razantnímu snížení podpory zaměřené na zaměstnanost, celoživotní vzdělávání a sociální projekty. Jestli tedy si nemyslíte, že to snížení alokace prostředků Evropského sociálního fondu ve prospěch dopravy, jestli to není chybný krok, který vlastně ohrožuje tu rozvoj vzdělané kulturní společnosti, na které knihovny se snaží nějakým způsobem pracovat.
Zdá se mi, že v poslední dekádě jsme nějak ztratili porozumění a kontakt s tím, kam se ta Evropa vyvíjí. Protože ano, Evropská unie masivně podporovala zlepšení infrastruktury obrovskými penězi, které jsme konec konců i my získali. A výsledkem toho je, že většina zemí již má vybudovanou základní a kvalitní infrastrukturu a nepředpokládá, že tuto infrastrukturu bude dále rozvíjet tím, že na ní dá většinu prostředků z evropského rozpočtu, které do členských zemí směřují. Čili my jsme tady zamrzli myšlenkově v nějaké době před 10 lety a vlastně je dobrá otázka, co se mezi tím s těmi stovkami miliard, které jsme dostali, co se s nimi vlastně stalo, když ty silnice opravdu nestojí. A nyní, když ta Evropa mluví o zásadní modernizaci ekonomiky, zejména z hlediska klimatických cílů, posílení znalostní ekonomiky, zlepšení digitalizace, tak my do té diskuze nastupujeme s míchačkami a cihlami, což mám pocit, určitě nebude příliš vítáno. Na druhou stranu, v Evropské unii se děje to, na čem se dohodnou členské země, takže je možné, že nám tento náš přístup, který bohužel je jako velmi, velmi zastaralý, že nám projde, ale půjde to na úkor jiných věcí a navíc musíme si také uvědomit, že i přesto, že třeba s těmi evropskými penězi nezacházíme zrovna nejlépe, tak přesto se naší zemi podařilo už dosáhnout úrovně kolem průměru bohatství Evropské unie. Což znamená, že naše budoucí alokace z evropského rozpočtu budou výrazně klesat. Vlastně ten návrh, se kterým přišla Evropská komise do toho rozpočtu, je z tohohle hlediska k nám velmi vstřícný, protože kdyby se vycházelo z úrovně našeho bohatství, tak bychom těch unijních peněz dostali mnohem, mnohem méně. Takže do budoucna ten rozpočet čeká ještě to, že těch peněz, které nyní podle mě nezcela správně chceme použít na ty cihly a míchačky, bude přicházet méně a všechno si budeme muset hradit ze svých peněz, což je samozřejmě obrovský problém, který je ještě posílený tím, že se zdá, že tato vláda za sebou nechá rozpočet historicky nejhorším stavu s obrovským strukturálním schodkem. To znamená, že před námi bude stát snižování všech výdajů a zvyšování příjmů ve formě růstu daní, což je prostě strašně špatná zpráva pro naši ekonomiku. Dobře, děkuji za odpověď a radši bych teda opustila tohleto téma, protože zdá se, že se tady nedobereme ničeho optimistického v téhle době. Tak jsem zhromáždila pár ještě otázek od kolegů, na co se vás mám zeptat, tak jestli vám tady na závěr položím pár takových různých otázek, které se týkají knihoven. Ale já bych se ještě vrátil k tomu, jestli to musí být špatné nebo nemusí být špatné. Dobře. Samozřejmě nemusí, protože i v situaci, kdy celkově bude rozpočet pod tlakem, tak to neznamená, že musí klesat jedna každá kapitola. Náš rozpočet se vyznačuje velmi nízkou schopností rozlišit věci velmi důležité od těch velmi nedůležitých. A to je prostě ten náš velký problém. My se z tohoto rozpočtového problému dostaneme s nižšími náklady jenom tehdy, pokud budeme schopni právě rozlišovat. Pokud budeme schopni si říct, že některé výdaje opravdu dávají smysl a proto na nich nebudeme šetřit, ale za to jiné, ne že snížíme o 10-20%, ale snížíme mnohem více. Určitá šance pro knihovny je, že a pro podobné sektory ekonomiky je v tom, že mohou dostat jak financování z centrálního rozpočtu, ale tak také mohou vytvořit dobré partnerství s těmi místními rozpočty, ať už rozpočty měst, tak už rozpočty krajů a ty mohou udělat to rozhodnutí, které třeba stát udělá špatně, tak ho mohou kompenzovat. Tam právě bude problém s těmi rozpočty, protože rozpočty knihoven samozřejmě pocházejí od jejich zřizovatelů měst a obcí, kde už právě teď se děje to snižování a v dalších letech bude asi dále probíhat. Proto jsem se ptala na ty evropské projekty, kde by knihovny třeba mohly získat jiné peníze na svůj rozvoj, protože myslím, že knihovny se... Toto bude bez pochyby otázka rozhodnutí české vlády.
jakým způsobem se rozhodne, že ty evropské peníze budeme čerpat. Samozřejmě musí to být v rámci toho rozhodnutí celé Evropské unie o tom, kam peníze budou směřovat, ale vůbec si nedovedu představit, že by to rozhodnutí Evropské rady a Evropského parlamentu neumožňovalo investovat do celoživotního vzdělávání, že by neumožnilo investovat do zvyšování digitálních dovedností dětí, studentů, ale konec konců celé populace. Čili ty peníze teoreticky bezesporu budou dostupné a bude na rozhodnutí naší vlády, jakým způsobem tento prostor využije a také na určité aktivitě a dovednosti institucí, jako jsou knihovny, aby se o tyto peníze zcela jednoznačně hlásily. Ano, budeme se snažit. Také tady další otázka. Návštěvnost knihoven souvisí také s prostředím. Je mnoho knihoven, protože Česká republika má mnoho knihoven a mnoho z nich sídlí v nevyhovujících až nemoderních podmínkách. Myslíte, že by to šlo nějakým způsobem zlepšit? Protože myslím, že ta, pro ty hlavně děti a mládež existuje mnoho jakoby konkurenčního prostředí, hezčího, tak samozřejmě i ta knihovna by je měla lákat i po této stránce a tady máme asi velké rezervy. Také jsme určitě doufali v průběhu let, že se objeví nějaký evropský program, který bude přímo určen třeba na výstavbu nových knihoven, ale pořád se to nedařilo nikam nikdy prosadit. Jestli byste k tomu něco... Tady je to určitě věcí české vlády, jak k tomuto přistupuje. A já se dívám nyní na tu šanci, nyní na tu situaci právě prismatem toho určité změny konceptu vzdělávání dětí, zejména těch mladších, ve kterých ta digitalizace, týmová práce, ale také možnost samostatného e-learningu. E-learning pro mě není to, že děti si doma udělají na základě e-mailu od paní učitelky výpisky z učebnice, ale že hledají různé zdroje nebo pracují s velmi kvalitními výukovými programy. A myslím si, že tady by knihovny navíc k tomu trochu více strohému, více oficiálnímu prostředí škol mohly hrát podstatnou roli. Myslím si, že kdyby tento koncept, já jsem o něm psal nedávno ve velkém článku pro Hospodářské noviny, obrátil jsem se na našeho ministra školství. Budu mít na podobné téma, tuším v příštím týdnu, online debatu, na které se bude účastnit komisařka pro digitalizaci Evropské unie. Kdyby naše ministerstvo školství tento koncept přijalo, tak si myslím, že by to znamenalo, že musí také to prostředí ve školách, v knihovnách zlepšovat. Protože já si prostředí knihoven, já ho považuji za jedno z nejlepších právě pro tento způsob rozšíření těch možností vzdělávání dětí a konec konců to, jak se v knihovnách daří těm našim kroužkům Coder Dojo, to jasně dokumentuje. Teď se také hodně mluví o internetu 5G, podpořil byste třeba snahu, aby tyto sítě byly v knihovnách zdarma? Je otázkou ta rychlost, obrovská rychlost, kterou připojení 5G může zařídit, dává smysl pouze tehdy, když vím, co s tou rychlostí budu dělat. Myslím si, že proto, když se dívám na různé výukové materiály, když vlastně denně po mnoho hodin používám online platformy, tak samozřejmě vyšší rychlost by tu práci zlepšila, ale nepřinesla by tu zásadní kvalitu. Myslím si, že se nemůžeme soustředit jenom na to, aby byl na daném místě dostatek počítačů, které budou mít k dispozici dostatečnou síť, ale musíme si jednou položit otázku, co se na těch počítačích bude odehrávat, aby to opravdu mělo tu přidanou hodnotu. V tom svém článku pro Hospodářské noviny jsem citoval studii výsledek kontroly Nejvyššího kontrolního úřadu, který ukázal, že právě ty peníze vynaložené na digitalizaci ve školách byly využity naprosto tristním způsobem a to nejvíce právě z hlediska vytváření toho programového vybavení. Proto právě k tomu směřuje ta má iniciativa, aby třeba na úrovni Evropské unie vznikaly kvalitní platformy, ve kterých by učitelé mnohem snáze našli
vhodné výukové materiály a zjistil jsem mimochodem, že velmi dobrá platforma pro tady tohle existuje v rámci OECD pařížského. A myslím si, že proto musíme se méně soustředit na to takzvané železo a možná i méně se soustředit na tu rychlost toho internetu a najít tu náplň. A když se ukáže, že ta rychlost například internetu nebo kvalita toho hardwareu není dostatečná, tak potom budeme mít dobrý důvod pro to ty investice provést. Mm-hmm. Ano, to je zajímavé, děkuji. Já si teda teď vám položím poslední otázku a trošku odbočím od těch tématů digitalizace a digitální prostředky. Knihovny také hlavně teda se snaží podporovat tu čtenářskou gramotnost. V Evropě existuje takový oblíbený projekt, který se jmenuje Bookstar, který podporuje čtenářskou gramotnost u těch nejmenších dětí. Začalo to v Anglii, postupně se to rozšířilo. I u nás se tento projekt podařilo rozjet. Ale a například ve stejné době se o to snažili Poláci, kterým se podařilo to, že se vláda ujala a vlastně té podpory, i té finanční, i té propagační, a vlastně tento projekt podporuje, plně podporuje. U nás se to nepodařilo, i když jsme zjednali se všemi možnými vládními představiteli, takže vlastně ten náš spolek SKIP, Svaz knihovníků a čtenářských pracovníků, finančně vlastně tento projekt táhne sám. Nemyslíte, že to je trošku, že to je škoda, možná i trochu ostuda, že se stát o tohle nestará? Myslím si, že je to obrovská škoda. Zároveň si myslím, že řadě lidí to, že občané, děti nebudou moc číst, že jim to vlastně vyhovuje. Vidíme, že v politice se dostávají do velmi vysokých pozic lidi, kteří nejenom, že to nemají moc načteno, ale dokonce říkají věci, které člověk s průměrnou dovedností čtení a vyhledávání na počítači okamžitě odhalí jako naprosté lži, ale já doufám, že není případ České republiky, že by měla zájem na to, aby děti a mladí co nejméně četli, aby to někomu usnadnilo politickou kariéru. Já ale třeba ve svém okolí vidím a vidím to na svých dětech, že vlastně ta pandemie a různé formy karantény vlastně vedly k tomu, že děti víc čtou a že v tom najdou zalíbení. Samozřejmě ideální je, kdyby četli opravdu hezké knížky, ale i když vyhledávají samostatně věci na počítači, třeba složité, jsou schopni skonzumovat touto formou složité texty a získat porozumění, tak je to prostě obrovské plus. Je to obrovské plus pro ně do jejich budoucího života. Je to obrovské plus pro tu společnost, třeba také proto, že ta společnost se nenechá zmanipulovat k rozhodnutím, které nakonec společnosti hrozně, hrozně ubližují. Takže mě mrzí, že takovéhle projekty u nás nefungují. Zároveň třeba ta naše iniciativa Code Dojo ukazuje, že samotná snaha občanské společnosti, která nepočítá s žádnými finančními příspěvky od nikoho, sází jenom na dobrou vůli, aktivitu a zapálení nadšených lidí, může něco málo přinést. Ale samozřejmě je spousta oblastí, ve kterých ten stát by to měl jako výrazně podpořit, protože je to v našem zájmu, je to v zájmu naší společné budoucnosti. Přesně tak. Tak já vám moc děkuji za rozhovor, za čas, který jste si na nás udělal. Myslím, že knihovníci určitě si rádi poslechnou tento rozhovor. Děkuji. Já vám taky děkuji a děkuji vám za to, co děláte a doufám, že příště se potkáme na nějakém jiném místě než v online prostoru. Snad už to půjde.